Se Zdeňkem Izerem tvořili velmi úspěšnou komickou dvojici. Měli vlastní show, měli vlastní pořady, byli neodmyslitelnou součástí všech silvestrovských pořadů. Pak se rozešli a podle mého názoru doplatili na to oba. Nebo se pletu, Marku Dobrodinský? No tak já si myslím, že se tak moc nepletete. Ale jako ono je to třeba jenom v tom, že dneska třeba já nejsem tak často někde v televizi a dneska je ta doba taková, že když někdo není pořád někde na obrazovce, tak si lidi myslí, že umře. No k tomu se dostaneme, co děláte teď, ale mě by ještě zajímalo, já jsem slyšela dvě verze toho rozchodu se Zdeňkem Izerem. Jednak, že to byla ponorka a druhá, že to zapříčinila jako taková česká jako ono. Vaše pozdější manželka Gábina. No tak ono něco na tom pravdy bude na obom. Aha. Protože my jsme spolu dělali 13 let a pak opravdu v té poslední době to nějak už pak blbě klapalo jako po té lidské stránce. A ale co vadilo jako Zdeňkovi na vaší ex-manželce? Teda... No tak to těžko můžu říct, protože on mi to nikdy úplně nevysvětlil. Asi... On měl takový pocit, že ona se snad chce nějak přiživit na té jeho kariéře nebo něco, když se mnou byla někde pak vidět. Jsem vás naposledy viděla na nějaké akci, kde jste tvořili šťastný pár, měli jste dvě děti krásné, pak jste se rozešli. No jo, no, tak už to bývá, no. Někde jsem dokonce jako četla, jak jsem si vás googlovala, váš život. Tak to není moc dobrý si googlovat. No to není, právě proto jsem tam vylezou takové věci. No, a tam vylezlo, že prý vy jste neunesl tu její popularitu. No to ani taková pravda nebyla, já jsem jí spíš se snažil ve všem pomáhat. A to taky byla jedna z věcí, která tomu Zdeňkovi vadila, že jsem s ní točil a aranžoval jí věci a tak dále. Takže já bych z toho byl měl radost, kdyby to tam bylo fungovalo. Ale no tak to nic. Četla jsem taky, že prej to bylo velmi složité, to období před takové bouřlivé, takové až italské bych řekla. No, tak trošku jo, no. Jo, fakt, to přiznáváte, že no. To bylo až takové, jakože i hanceli dali něco. No občas jo, ale bylo to takový napínavý. Ale neřekl, jako fakt, no tak to spíš lítali vodní na mě. Když se rozpadne dvojice, kde vy jste byl vlastně ten druhý v té dvojici, přesně tak, jak já jsem byla ta druhá u toho Šimka, tak je potom strašně složité se sám prosadit. Jak jste to prožíval vy? No tak docela to bylo složitý, protože většinou, kam jsem přijel, tak lidi čekali, že budu dělat stejné srandičky, jako jsme dělali s tím Zdeňkem. A když jsem začal dělat něco trošku jiného, tak ty lidi byli takový jako rozpačitý, nevěděli, co ode mě čekat. Uh-huh. A vy jste vlastně vystudovaný elektroinženýr. No to jo, no to jsem. Ale už bych to nedal z toho dohromady nic. Ale hodí se mi to akorát právě proto, že já jsem to chtěl studovat, protože jsem chtěl vás vlastně točit, někde nahrávat a pracovat ve studiu. Takže to studio takový malý domácí mám, takže tam to občas uplatním, že vím, kterou šňůru kam strčit a na kterou nesahat. Já jsem se znovu oženil. Kolik je to let? Kolik je tomu? Kolik? 11, myslím, to bude. 11 10, 10 nebo 11. A to byl fofr docela po tom rozvodu, ne? No, taky v den, kdy mě rozvedli, tak jsme se domluvili, že se vemem. My jsme spolu žili předtím, ale... Aha, takže vy jste už vlastně v době, kdy jste byl ještě s Gabinou, už jste měl jako přítelkyni no, tak, vážnou známost? Tak ještě papírově jo, ale to, jako to nebylo zároveň. A vy se nezdáte, Marku, teda já vám řeknu, to byl fofr. A Gabina taky měla přítele? No, ona měla, no. A takže vy jste žili takové, že ona měla přítele, no to ne. No my, ona se s tím přítelem odstěhovala do Pardubic, takže ona, my jsme spolu vůbec nebyli. A co děti, které jste měli spolu? No tak... S těmi se co stalo? No tak ona je má u sebe, že jo. Ona... Setkáváte se? No občas jo, no. A moc ne, vidím, moc že ne. Teď jste opravdu jako zvážnil to, co bylo v těch vašich očích, no, je to takový ten její přítel trošku. V té době si to jakoby nepřál. Takže já hlavně kvůli klukovi, protože jsme říkali, že tomu nebudu blbnout hlavu, protože oni ho naučili, že tamto je táta a já jakože nejsem táta a takovýhle věci, tak jsem se na to ptal nějaký psycholožky a ta říkala, neblbněte mu hlavu, dokud je malej, tak uvidíte, třeba časem se ta cesta k sobě nějak najde. Takže Marku, čím se vlastně teďka živíte? Děláte to? Máte vlastně divadlo? Máme tohleto divadlo. A máte ještě hospodu? Já mám pocit, no to jo, že ještě to teď máme čerstvě. To teď máme od léta hospodu, protože tam na vesnici u nás tam byla jedna taková hospoda, ta byla komplet postavená a nikdo to nechtěl. My jsme to v červenci otevřeli s tím, že to teda zkusíme,
přes ty prázdniny a že kdyby to nešlo, no tak se nedá nic dělat. A ono to šlo. No tak to funguje doteďka, no tak máme prosinec, zaplat pánbu, to funguje. Co byste si tak přál v tom příštím roce? No já teda, protože jsem letos trošku marodil, tak bych si přál hlavně zůstat zdravej, což bych přál všem.